Tak, dáme ručky k sobě a budeme se modlit, aby se nám Ještě nepřetřála předtím, než hodím intro k tomuhle videu, tak si dáme jeden lucky jump. Ahoj, já jsem Medrik a tohle je Jack Dead. Thanks to the
Yeah.
Yeah.
pak se bude chodit. Ah,
Jesus!
Okej. Tady někdo už dělal hodně ovesný kaše. Se steroidama. Není to teda, není to teda plošný, ne? Já se strašně bojím, že to bude používat. No ne. Posily. 15. Jaký kápu. O ne, já jsem si omlouvám. Hele, já jsem si tady bych byl trošku nahoru, to mi vyhovuje. Jasně. Soustředění je plný. A nazar. Nazar. Kamo, prosím. A tak musím nechat dělat svoji práce, jo. Na tohle nemám čas. O ne, tamhle. Lidi, jsem trošku myslel. Já jsem reálně doprava. Prostě jen. A jako pokračujeme konečně okrát. Oh, why? Já nic nemá, kde začíná ten spawn point, abych jej radši řekl, že bych zjistil víc to naraz. Jo. Yes! Jde to sáhnout na ní. Hej, tenhle tam blázen. Prosím. Musíme začít trošku tryhard. Ty víš, co bych chtěl ještě čok, to je ta fáze, bych se chtěl ty víš, jaký fáze bych se chtěl dostat. Druhý, fakt jako dáme. Tohle je docela těžké. To je první boss, že tady máme, ale jak říkáme. Au, kámo! Tohle je špatný, prostě jenom jako plán pro tohle. A to stále je na mě, protože trakci jenom nepomolovat. Já přemýšlím, jestli má cenu, jakože, co ona udělá. Takhle, já bych nepodělal někam, že to hodí ta podpora. Fajn, necháme to na té Shadow Shroomě a dáme si sen. Teda ještě teďko nepotřebujeme, ale dáme si tam 800. Tam jeden, musíme, potřebujeme vypadnout. A to ještě není nejlepší, že? Ten stát hrát. Ještě ale není, ale je hodně zlepšený. Pane, všechno hlavy. O, můj bože, ne! To je zima. Trefí se mi to špatně. Ne, ono se mi zahodila. Ne, dostal jsem další šanci. Dostal jsem další šanci. Držím se na 4000 DPM. To není sranda. Použijem ořech. Akorát si to zkupujem, že teda teď. Tak spáně. Je to pravda. I still haven't learned. Okej, dobře. Bože, ale dáme se trošku pauzu tady, jo. Dáme time out. Ty hvězdičky jsou tak extrémně. Ale fakt není výšadu. Já to můžu všichni budou mrtví a pys bude skvělá. Hele, tady někdo z magnetu. Nechci mít zabarikádovat úplně na pravé straně, aby jsme jí nemuseli půjdu zbarikádovat, ale čupu jako chodli vězení. Já už jsem skončil, aby jsme jí podle mě uvolili. Víš co, že jsem nejlepší lidi. Nazdar! Nazdar, kámo. Ještě něco? Ještě něco? Máš už nějaký věc, co bych mohlo říct napadla, jo? Jsi kámo, jako, já mám čas. Nevím jak ty, jo, já mám pocit, že tady máš něco velmi důležitýho za Final Wave. Ale jo, a tady vidíte pár Justinů, a to by se hodně důležitý. Wow, to bude slyšet na mě. Wow, okej. Na dveře neřekl, že nic jako tak, když jdou Flame na. O, přestaň se mnou házet. Není slyšný, to se zvíjeme nedělá, ale to než nakopá. Nyní taky já volím, já budu pekla. Ne, no, no, já to říkám na dnešní, já to chápu, že to budu mít. Zahrajeme si, vybíjenou. Dobře. Zahrajeme si vybíjenou. Prohrál. Nemůže jenom vybíjenat. O ne. Tlustej. To mi nejsilnější. Jo, portál tady taky prodávají. Já tady dělám WWE. Přestaňte mě. Ne, ne, ne. Opa. Super. Okay, okay, to se stalo, kdyby tam taky něco něčeho nepročte do mě. Já nevím, co se stalo. Já jsem vždycky hrozný stres těle těch kviky. Ne, to bylo hrozně moc. Bary, je prčit. 50 na krokodýla, dobře. Hej, tady je zrovna to plasem. Já, vole, dva. O, doleva doprava. To by dneska. 6 ektoplazmy, ok, dobře. Ale já si myslím, že bych mohl teďko by se. To tam si dělají. Já prosím, že tady tohle, kámo. Na farmení, tohle je dobrý. A ty pep, co to dám? To počkej, tady je můj lor. Chceš ho zabít teda v poladě? Ale já... Patl, jsem to vyzkoušet. Jo, lidi, jsem to koukal. Ale ten borec vzal krásně do moje taktiky. Ty bych měl bombardy. Jak se hlavně ten 6 hrál? Já jsem hrozně
nemám kolo a prostě no. Nemůžu bohužel hrát s těma kytkama, který vyšly, když jsem ještě nehrál pochopitelně, že jo. Každopádně, počkejte, teďka koukám na Buffs and Bruises a ta koule má Pixar. No mám úplně nahoře. Ne, počkej, to je skem, já jsem se na to tak těšil, aby mě koukám, oni to totiž update, já mám pocit lidí, já se doplňuji na to video, co jsem natáčel předtím. Tak, pojďme. Jo, to je přesně bolo. Yes, Rainbow Gun, lidi, pojďte se na to. Kamu, ale to je strašně zkoušet. A já mám prostě zajímavou fyziku. To jsou celý. To je moje taktika s jablkama životy. Užila bude asi jako to nejlepší body z nevím. Úroveň 1. Druhá nejpoužívanější taktika je s laser beamem. Přístup ke stromu. Kamu, to je to taky ještě. A hlavně je novinka. To jsou co máme, no. Jestli to dvě vás nebo. Jasně, to jsou talentové stromy. Pavučina, že obrnové. Je to dobrý. Musíme tady grape shot. Je srandovní, jak těch prstů nakreslíš důl a udělám si ten a ona padá, ona má páně, ona padá, takže to bys musel vidět, že to nejvíc se to nezdělo tady to prstpádný, já potřebuji vidět, že jak srandovní všichni padne, a když jsem na ten endgame strval, no, tak ukáž. Čistě zobírá, a použij tohle. Možná toho draka vyplňuji. A počkej, proč já tam, oni tam všichni, že mám totální Já po něm můžu být nahoru, tam měli Spice Rapid, že vlastně tohle je všechno Vance a Vance a Yuka, tohle je fascinální. No nejsi to obránc aktuálně, že prostě nemám Ale je to prostě věc, kterou chcou, není to jako věc, kterou využiješ, ale je to věc, kterou využiješ, ale je to věc, kterou využiješ. Ještě to tady jako nechtěl hrát, protože ten ne, rovno se jako legit dobu, než jak to já budu, ne, on, what the fuck, ok, ale za mě nemá žádný život, to je další věc, kterou jsem se dneska naučil. Je tady rovno si počítáme si kačku, ať ten žádný krůlek, tohle potřebuji trošku na fail, tohle nebudu lidi, totální fail, ukaž, to je teď naše, naštěstí teďka už to začíná se rozjíždět, takže teoreticky by to mohlo kolik podávat, uvidíme, jak to bude fungovat s časem, no. Pro mě rovnou povrat poslouchejte, já jsem rád, ať prostě můžeme udělat nějaký progres tady, ale pro hráce se mi to přestává líbit, tak já tady exkluzí. A jo, už jsme tam udělali, takže to je nádhera. Takže teď už tahle technika možná začne fungovat. Myslím si, že si budeme minimálně vyhrávat, ale říkám vám na rovinu, že rozhodně žádný nekoliv do prostoru, to je to jako ležit dobrá zbraň, můžete držet, dám pak o prostě svý dneska, když jedeš na... Za chvíli máme Spearman, bohužel už nemám, když jedeš na žádný favority, takže... Mám ještě minutu, mám už 200 tisíc, možná to technika nebude. Jdeme mu chrna. Možná je to jako trošku trash, ale... Naši problém je, že nemám už teď bohužel žádný... Bohužel nemám žádný... Hej, psa. Já teď to nechci zprávat, na ten uzavřený, na ten uzavřený, na ten uzavřený, na můžeme se tady vzpomnout a můžeme se nechat překvapit. Ještě jako mírý zbraň. Jo, a teď už jenom budeme sledovat. Co myslíš, jako získáme nějaký zbraň? Já bych to chtěl ten Spearman, že má extra ohejdu. A jo, je to šitka, je to šitka. Pro nás teď momentě, kdy máme... No jasný, tak pojď. Já to můžeme zkoušet, mě to bude dávat dvě čas. Jo, to je pravda, to je aspoň jednou. Počkej, to nebude to asi tisíc, ale bude to hodně. Ej, to se nám podařilo placenout. Tak pojďme, 600 tisíc. Ale to je to zatím to nejlepší score, co jsem měl. A to je mírý zbraň? A to jsem na začátku hodně je to mírý, no. 720 tisíc. A to bylo všechny klíče, to já jsem použil hodně. Myslím si, že to bude takový fungovat. Prostě potřebujeme jenom co nejvíc fazolí. Ideálně kolik to bylo mě dáváš? Pokud jackpot, yes, to není bohužel nefunguje, protože jak jsem říkal. Bav se lidi do Francku už ani neuvědomujeme, jo kámo, ale to bylo že jako bylo dobrý. Jo, byla to hodně dobrá. Z jakého filmu je Laser Bean? Ten Nell Mixtape 20, odkud to je moderní? A jo, byl botlen USP, ne? USP na botu. Že to bude hned druhá hned taky, já to konečně, tam konečně jsem dropnul Shadow Orb, ty ani nevíš, jaký štval. Počkej, ty jsi to teď neměl vyštěné bosku? Neměl. Ježiš, já jsem jí měl asi 10, já když jsem tady na New Shadow Orb, 57 do fazové, ej, mám levá, ale hlavně, to je teďka, no, počkej, jak, někdy jak nám přišel, to bylme měl mít. Tohle je fakt zlatý důl, já jsem dělal tušen, že rád dostal z toho, každopádně, myslím si, že tyhle toho můžeme určitě dokud vylepšit. Chybí mi 3 ektoplazmy. Jo, jenom 2. A zvětšina to damage je o 10, asi
Protože oni prostě zajímají, že tohle věc toho zajímala nejvíc. Okej, tady máme šrum, začneme házet. Volte se šrum házet ty kdy vlastně prodaný. Dobře, já bych řekl, že to jako vlastně úplně jedno, že jo. Tady to jedno lidi zabrát, já bych omluval. Že to je jako jedno. A tak teď si ještě vygrafíme, to jsou paní teoreticky a já si jmenuji, že to krafíme. A to jsme to teď jsme udělali chybu, asi u toho ještě manipulace, ale nechci se na to jednoduše napravit. Ani jsme ji vlastně neudělali, takže dáme tady 40, krásně to Tohle taktika fungovala. 600 tisíc je hrozně málo mimochodem, jo. Tady bude získává 4 miliony, ale má všechny kytky na levu 15, jo. Pochodem budeme 12. Ty spodní 3 místa dostanou dýmu. Není problém. Kámo, hlavně ty můžeš kupovat na strašnou dálku. Můžeš kupovat na enormní dálku. Jo, není problém. Stavební firma Bořek vedral vám všechno, cokoliv kam si budeš psát. Možná bych to měl zase, že to prostě budu dávat na místa. To je fakt šílený, jej pojď tady dolů, dej tohle. Jo, není problém, ukaž na to a je to pryč, takhle, lusknutím prstu. Takhle česká nezmizí, dokud není amotnuta a prázdná, takže pojď, jo, nějaký trapí těžkou, není problém, kámo, není problém, zmizí to. Tady do kola, já chci, podívej, Fredry, zase kouřím se rád, nemůžu pomalat. O, ježiš, pozor na to, dobrý, je to zákonní, počkat, zase. O, nezasekl ses, neboj, dokonce to vypadá, že to já chci tady plynulou cestu, no. Tak tamhle nahoře to mi vůbec nevadí, protože... Kámo, co vyprzně, kam jdeš, teďka bude se kačka, já prostě bych třeba doprava potřebuju, a teďka nahoru, kámo, já nemůžu. Tak tady dole tím nebo... můžeš, kámo, je to čistá cesta. Exploder. Kámo, je to skvělý. Já leží mě baví jen tak prostě fakovat na mapě a hledat věci prostě. A tohle to je úplně, co mi to extrémně umožňuje. Je to samo ne. Když budeme potom hledat třeba nějaký accessories na jiných mapách. A jo, tohle nevypadá přesně, kam to se dostaneš okamžitě. Yes, yes. Bude fungovat. Tak teď musíme jenom naplentit co nejvíc. Miluju tohle nejvíc všeho. Jako dělal tady sakravokou děru, jo. Tohle na 100%. Hele, ty jsi po mě chtěl. Jo, já vím. Takže musíte líp zahrát ten začátek. No tak teď to musíme ještě sehnat tobě. To bych viděl, že to udělám po screenu do příště. Jo, to asi bude víc. Prostě chtěl krásně rozjede. Každopádně, jo lidi, jsem rád, že jsem získal tohle. To byl můj hlavní cíl pro dnešek. A pro tohle video to bude všechno. Pokud se vám líbilo, ocením, když necháte palec hore. Aby se to aspoň trošku rozletělo, ale protože to dělá úplnej prd. Čau. Okej, tohle GG, teď už prostě jenom čekám 400 tisíc obrů na 400 vteřin, to je zatím nejtrudnější. Prostě myslím, že by to bylo nejistnější, ale se nedá nic dělat, to právě umírej, takže nádhera. Nádhera to zasledovat. 650 tisíc, 570, kolik ještě z tohohle vyžvejkáme? Dáme milion?
Myslím, že tam po 1 milion trošku se bojím, že ne. Ne, not even close. Tam to pro další vlna. 880 tisíc. Fakt dobrý. Fakt dobrý. Já jsem spokojený. Já si myslím, že tohleto pro mě bude naprosto fungovat. Co získáme? Peňata? Pětkrát parsnip. What? Všechno? Wow, ok. Každopádně, lidi, to bude všechno pro tady to video z Plants vs. Zombies. Pokud vás tato série stále baví, což už nerozumím po 22 epizodách, ale jestli jo, tak vás miluju a díky za podporu, protože mě to hrozně baví. Mějte se krásně, lidi, a zatím čau. Give a fuck about it.